Ahoj, vítám vás u poslechu Módních drbů, kde probereme, co se zrovna v módním průmyslu děje. Podíváme se na to, jaké trendy zrovna frčí a na závěr se podíváme na nějakou zajímavost z módy, se kterou se setkáváme během našeho každodenního života. Jaké novinky nám přinesl uplynulý týden? Obchodní řetězec Lidl je již nějakou dobu známý tím, že nejen, že má své privátní značky, ale čas od času se vytasí se svým v podstatě merchem. Vytvoří designy, jejichž součástí je Lidl logo. Jde spíše o takovou ironickou módu, ale sama musím uznat, že některé designy jsou dost povedené. Třeba v loni jsem na jednom klukovi viděla dokonalý vánoční svetr, kde bylo i vkusně inkorporované Lidl logo. A myslím, že každému nadšenci do tohoto typu módy by jistě udělala radost. Zkoušela jsem ho tehdy hledat na jejich e-shopu, ale bohužel asi šlo o nějaký starší model, případně custom piece, protože pletařkám se meze nekladou. Toto léto britská odnož Lidlu spolu s designérem Nickem Bentlem navázali spolupráci a vyšla z toho luxusní kožená kabelka Croissant Bag, inspirovaná pytlem na pečivo a croissantem, který se v Lidlu prodává. Prý mělo jít vlastně o poctu croissantu, který je populárním artiklem. Je fakt, že si ho občas také v Česku koupím, ale nevím, jestli se vyrovná tomu britskému, pokud jsou mu skládány takové poklony, že si zaslouží i vlastní kabelku. Jde v podstatě o roll-top tašku s průhlednou přední kapsou a v ní je finiženka ve tvaru croissantu, která má na sobě klíčenku se zlatou mincí do košíku. Nick Bentley je známý svými hravými designy kabelek, které se inspirují každodenními věcmi kolem nás. Tak trochu mi to evokuje některé kolekce Jeremyho Scotta pro Moschino. I když šlo o spolupráci s Lidlem, pochopila jsem, že kabelka na Lidl e-shopu k mání není, ale měli ji na webu Nicka Bentla za 50 liber a začala se prodávat 29. srpna 2024 ve 3 odpoledne. Zaprášilo se po ní ale dost rychle, asi podobně jako po čerstvých croissánech a v tuto chvíli je již vyprodaná. A ačkoliv je teprve začátek září, značky již představují své beauty adventní kalendáře. V posledních letech se staly populárními a už bych si myslela, že trh musí být celkem saturovaný. I přesto se ale stává, že kalendáře se rychle vyprodávají, jsou na ně waitlisty a zde bych se chtěla asi pozastavit a jen tak hodit do placu, že občas se věci skutečně mohou vyprodat v cukuletu, ale existují i marketingové triky, kdy se na trh uvede jen malé množství produktu, takže není úplně těžké jej vyprodat, případně jej vykoupit sám, aby se vytvořilo zdání převisu poptávky, o čemž se pak samozřejmě informují média a vytvoří se virální bublina. Něco takového se prý stalo u nejmenované americké hvězdy realitních TV shows. A co mě zatím v uvedené nabídce zaujalo? Značka Rituals se inspirovala Holandskem a vše zabalila do krabice tvaru typického holandského domu, který stojí u vodního kanálu. Uvnitř by se měly nacházet oblíbené nejvíce prodávané produkty této značky. Poté, co se adventní kalendář stal nejprodávanějším artiklem roku 2023 pro make-up značku Revolution, připravila firma kalendář i pro letošek a už je na něj waitlist. Krabice kalendáře se zdá být třpitivá, takže evokuje spíše silvestrovskou oslavu. Uvnitř by se opět měly nacházet oblíbené bestsellery. Pokud zagooglíte, zjistíte, že adventní kalendáře a preorders na něj jsou již v plném proudu. Takže pokud máte spadeno na nějakou značku, radši si to běžte zkontrolovat, ať vám pak nezůstanou oči pro pláč nad nápisem Sold Out. New York Fashion Week, jeden z takzvané Velké čtyřky Fashion Weeků, začíná již 6. září. Tento Fashion Week je považován za jeden z těch inovativnějších, protože představí nejen známé tvůrce, ale dává prostor i nováčkům. Často se tak podílí na utváření trendů v módě. The Council of Fashion Designers of America, CFDA, odhalila spolupráci s Rockefeller Center a díky ní se New York Fashion Weeks přiblíží obyčejným divákům a potenciálním zákazníkům, protože od 6. do 11. září, kdy se Fashion Week koná, se budou módní přehlídky livestreamovat nebo pouštět ze záznamu v Rockefeller Center na The Ring. Přijít může kdokoliv a celá věc je zdarma. Návštěvníci se tak mohou těšit na živé streamy přehlídek známých tvůrců Ralph Lauren, Tommy Hilfiger, Carolina Herrera a další. My ostatní, pro které je New York přes oceán, se namísto společné watch party budeme muset spokojit se sledováním jednotlivých přehlídek na YouTube nebo na webech designérů. Když jsme u těch Fashion Weeků, o trochu méně proslulý Copenhagen Fashion Week se konal koncem srpna a předvedl kolekce na jaro-léto 2025.
Je platformou pro především skandinávské tvůrce, pro něž je typický minimalismus, říznutý něčím neobvyklým, možná trochu šokujícím, ale hlavně kreativním. Je spíše známý svou specializací na udržitelnost a inovativní nápady. Letošní nejčastěji zmiňovanou inovací byla inkorporace plyšáků do oděvů sourozeneckým duem tvořícím pod značkou Division, což byl pro mnohé jistě nečekaný element. Vše začalo klíčenkami a kabelkami z vykuchaných plyšáků v rámci street style a hle, najednou tu máme celé kusy oblečení v rámci celé kolekce, udělané ze sešitých plyšáků. Vybrané modely z kodaňského týdne módy poputují do Paříže, kde budou vystaveny v showroomu během pařížského Fashion Weeku. Měla bych ale také zmínit náš Mercedes-Benz Prague Fashion Week s kolekcemi pro jaro-léto 2025, abych nehleděla jen do ciziny. Hlavní program s přehlídkami proběhl poslední srpnový víkend v nádherném Klamkalasově paláci v Praze. Tentokrát se dokonce vrátili i s možností pro nenávštěvníky přehlídek prohlédnout si kolekce osobně a zblízka v rámci showroomu v hotelu Four Seasons v Praze. Jistě jste v médiích zaznamenali konání již 81. Benátského filmového festivalu, The Venice International Film Festival, který se řadí k nejprestižnějším filmovým festivalům. K takovým akcím samozřejmě patří i róby a móda na červeném koberci je zblízka sledovaná, jelikož pomáhá utvářet pozdější trendy. A designéři se perou o to, kdo koho oblékne. Filmové hvězdy a glamour róby totiž k sobě odedávna patří. Mezi nejfotografovanější návštěvnice letos patřila Angelina Jolie v elegantních nařasených šifonových šatech světle pískové barvy od Tamary Ralph, doplněných umělou kožešinkou kolem ramen. Jolie obdržela několikaminutovou ovaci ve stoje za film Maria, který zde představovala. Její dojaté fotky pak následně obletěly celý svět. Na obálce ikonického zářijového čísla americké Vogue se objevila herečka Blake Lively. Byla vybrána pro svůj vkus, díky kterému se časem stala módní ikonou. Článek o Blake se zabývá jejím stylem, kariérou, jejím vlivem na módní průmysl. Zároveň ale přichází v období, kdy kolem Blake je kontroverze a hejtování ve spojitosti s novým filmem It Ends With Us, kde hrála. A tento film pojednává o domácím násilí. Kritikům se nelíbilo, jakým způsobem byla nezvládnutá promo kampaň k filmu, která vypíchla spíše módní a romantickou stránku v příběhu, a jak si nezmínila tu temnější stránku, která je hlavní zápletkou filmu a knihy od Colleen Hoover, která mu byla předlohou. Také se proslýchají drby o dohadech a drama během natáčení s hercem v hlavní mužské roli a režisérem v jedné osobě Justinem Baldonem, které pokračují i během promo akcí na tento film, kdy se Blake a Justin spolu neukazují. I přes tento backlash a pochybný marketing filmu je však film It Ends With Us považován za kasovní úspěch, takže si své diváky našel. S jakými módními trendy se teď můžeme setkat? Například s takzvanou barn jacket. Nevím, jak tohle přeložit do češtiny, protože barn je stodola, takže si to tak trochu říká o označení vidlácká bunda. Hlavním účelem takové bundy je praktičnost, ale jak nabírala poslední dobou na popularitě, přestává se nosit ke kydání hnoje a dojení krav a stává se z ní módní kus. Poslední pomyslnou kapkou, jež protrhla hráz tohoto trendu, byla přehlídka Miu Miu pro jaro-léto 2024. Dle stylingu s ní můžeme udělat praktický oděv, ale s pár doplňky může být šik záležitostí. Vzhledem k tomu, že se blíží chladnější měsíce, tak můžeme očekávat, že tento trend ještě více nabere na síle. Navíc již začíná probublávat i do obchodů s rychlou módou, takže jich bude za chvíli všude dost. Bordová barva a tmavé džínoviny, vlastně tmavé odstíny obecně, jsou poslední dobou také vidět více než obvykle. Může to být i vlivem popkultury a očekávaného uvedení filmu Beetlejuice do kin a později na podzim také další série Wednesday, pokud ji Netflix na poslední chvíli ještě nezruší. V obojím je v hlavní roli Jenna Ortega, současná módní ikona mladších generací. Očekává se tedy návrat moderního pojetí goth módy, podobně jako se tak stalo před 2 lety, kdy vyšla první série Wednesday, a současná barevná škála již má tuto předtuchu. Můžeme tedy očekávat i návrat proužků, které jsou ikonické pro Beetlejuice. Některé obchody se již vytasily s kolekcemi inspirovanými filmem nebo přímo s merchem.
A pak již jistě můžeme očekávat i módu inspirovanou viktoriánskou dobou, god doplňky a make-upem. Ochutnávku již předvedla Winona Ryder na červeném koberci Benátského filmového festivalu, kde měl Beetlejuice premiéru. Měla vysoce vyčesaný drdol, bílou košili s černou vazačkou, černou vestu a sáčko a dlouhou černou tylovou sukni. Za mě dokonalé. V rámci závěrečného segmentu bychom se mohli podívat na nějakou zajímavost, kterou najdeme na svém oděvu, a občas nad její funkčností se možná pozastavíme, ale vlastně nevíme, proč to tak je. Pokud se podíváte na pánské košile, tak si můžete u některých povšimnout, že vepředu mohou být knoflíkové dírky orientované horizontálně i vertikálně, a to na jedné košili, což se může zdát být podivné, proč to nesjednotit, proč neudělat celou řadu stejně. Můžeme si povšimnout horizontální první knoflíkové dírky hned nahoře u límce a pak poslední dírky dole. A je to proto, že tyto dva knoflíky jsou těmi nejdůležitějšími na pánské košili, protože je na ně při nošení vyvíjen největší tlak, takže je dobré jim dát trochu více prostoru, aby se knoflík mohl v dírce ještě o trochu více posunout do šířky, doleva či doprava, což právě horizontální dírka umí poskytnout, na rozdíl od té vertikální, ve které se knoflík může posunout maximálně tak nahoru a dolů. Pokud máte pocit, že byste podobnou funkci uvítali i u těch vertikálně orientovaných dírek, pak máte špatnou velikost košile, potřebujete větší. A když už jsme u těch knoflíků, tak se můžeme podívat ještě na rozdíl mezi button-up a button-down shirt. Obě se zapínají na knoflíky vepředu jako obvykle. Button-up shirt je formálnější druh košile, její límec je volný, nosí se jen volně přehnutý směrem dolů. Button-down shirt je trochu volnočasovější, sportovnější verze košile. Jejíž límec má ve špičkách knoflíkové dírky a připíná se směrem dolů knoflíčky nad klíčními kostmi nositele. Častěji také může mít krátký rukáv. Tento prvek vznikl z praktických důvodů, aby hráčům póla či jiných sportů límec při hře neplandal a držel na svém místě. Odčtu také vysvětlení, proč jde o méně formální druh košile. A toto je pro tento díl již vše a budu se těšit někdy příště. Naslyšenou.